Dobrý večer. Jmenuji se Jana Vlčková a přijela jsem z Ovčova u Příbrami. Je mi 62 let a mé pracovní aktivity bych vyjádřila slovy všenej pro váš zahradní ráj. Mezi mé koníčky patří cestování, poznávání různých kultur, učení se cizím jazykům, sport a hudba. Do této soutěže jsem se přihlásila proto, že to byla pro mě výzva s velkým V. Věřím, že i sportovní typ může být elegantní dámou.